Dobrý den, dámy a pánové, zdraví vás Jana z ilearnczech.com a dnes vám přináším nové informace o zkoušce k získání trvalého pobytu v České republice na úrovni A2. Od roku 2023 totiž budou jiné úlohy 3 a 4, tak se na ně podíváme. Na stránkách www.zkouškaa2.cz můžete najít nové updateované materiály ke zkoušce, a to modelový test platný od ledna 2023 a také učební materiál, příručku, ve které jsou už informace o nových úlohách číslo 3 a 4. Co je tedy nového? Co se změnilo? V úloze 3 bylo, že jste museli udělat monolog, sami mluvit na nějaké téma. Dostali jste jenom obrázek a téma. Od roku 2023 to, myslím, bude trochu lepší, trochu lehčí. Budete muset mluvit v minulém čase a vyprávět něco podle obrázku a informací u něj. Jak můžete vidět, máte tady více nápovědy, více indicií, o čem mluvit. Možná můžeme říct, že máte více pravidel a méně svobody, ale aspoň se máte čeho chytit. V úloze 4 jste do roku 2022 museli vybrat dárek pro nějakého kamaráda a mluvili jste s examinátorem nebo s tazatelem v neformálním dialogu. Musím říct, že ta úloha byla taková monotónní, taková, že nedávala žádnou variabilitu a pro vás to možná bylo lehké naučit se fráze pro rozhovor o dárku, ale netestovalo to tolik, jak umíte mluvit, testovalo to potom jenom vaši paměť. A proto byla tahle úloha změněna. Tedy myslím, že to bylo proto. Teď taky mluvíte s kamarádem nebo kamarádkou v neformálním dialogu, ale nevybíráte jenom dárek. Vybíráte nějakou aktivitu, místo nebo věc. Je to tedy podobné, ale dává to možnost vám nabízet více situací a více obrázků. Teď bych se chtěla trochu zastavit na zkoušce celkově. Možná, jestli mě znáte, už víte, že mám dost analytický mozek a že mám ráda čísla a procenta. Možná to nevíte, tak vám to říkám. V ústní části můžete dostat dohromady 40 bodů. To je maximum. Za úlohu 1 je to 12 bodů. V úloze 1 musíte odpovědět na 10 otázek. Udělala jsem o tom už video, dokonce několik videí. Dám na něj odkazy a můžete se podívat na příklady takových otázek. V úloze 2 můžete taky dostat 12 bodů. Tam najdete 2 dialogy z praxe, z každodenního života. Například potřebujete něco koupit, opravit, vyměnit a podobně. V úloze 3, jak jste teď viděli, je monolog, co někdo dělal. Tam můžete dostat maximálně 6 bodů.
A v úloze 4 je ten neformální dialog o vybírání a tam můžete dostat maximálně 7 bodů. Proč vám to ukazuju? Abyste viděli, že úloha 3 a úloha 4 jsou docela malá část celé zkoušky a že se nemusíte hodně stresovat. Kromě toho dostanete ještě maximálně 3 body za výslovnost neboli fonetiku. Celkově potřebujete 60% a to je 24 bodů. Jak to rozdělit? Například 7 bodů z úlohy 1 a 2, 4 body z úlohy 3 a 4 a například 2 body za výslovnost a to potom máte dohromady 24 bodů. Chci vás jenom uklidnit, že opravdu máte velký prostor pro chyby. Já bych asi doporučila koncentrovat se na úlohu 1 a na výslovnost, ale samozřejmě naopak to můžete rozdělit mezi ty další úlohy. K úloze 1 jsem vytvořila materiál, který si můžete koupit na stránkách www.janaslav.cz a tam najdete příklady 330 otázek a odpovědí. Může vám to pomoct připravit se na tu zkoušku. A teď se podíváme trošku detailně na ty nové úlohy. Takže nová úloha 3. Vyprávění v minulém čase. V této části budete mluvit sám nebo sama. Musíte mluvit asi 1 minutu. Musíte odpovědět na otázku nahoře nad obrázkem a použít všechny 3 situace, které najdete v textu vedle obrázku. Na žádnou situaci nesmíte zapomenout. Musíte mluvit v minulém čase. Nebojte se mluvit a řekněte všechno, co umíte říct. Dávejte pozor na výslovnost. Když se vrátíme k příkladu, který už jste viděli, tady musíte vyprávět, co dělali ty 2 kamarádky, to znamená ty 2 ženy vpravo, v pátek večer. Indicie nebo hesla, která musíte použít, jsou nakupování, restaurace a kultura a zábava. Znovu připomínám, budete mluvit sami, je to monolog a musíte mluvit 1 minutu. V příručce říkají, že musíte říct asi 80 až 100 slov. To znamená, není třeba mluvit hodně rychle, ale nesmíte mluvit taky velmi pomalu a velmi dlouho přemýšlet. Nepřemýšlejte hodně. Je lepší mluvit jednoduše, než vymýšlet komplikované nápady a komplikované věty. Musíte odpovědět na otázku nahoře, takže si ji přečtěte. A jestli tam je něco, čemu náhodou nerozumíte, zeptejte se. Examinátor vám to určitě vysvětlí. V mluvení musí být všechny 3 situace zleva. To znamená, že musíte říct trošku ke každému tématu, ke každému slovu. Nemůžete mluvit jenom o nakupování a ignorovat restauraci a kulturu a zábavu. Nebojte se mluvit, je to vaše fantazie. To znamená, že tady nemáte detaily. Ty detaily musíte vymyslet vy.
A nezapomeňte, že musíte používat minulý čas. Co dělali v pátek večer, co dělali, ne co dělají normálně nebo co budou dělat, ale co dělali. No a v modelovém testu máme taky příklad, tak se na to podíváme. Nejdříve nakupovali. Šli do obchodního centra. Lena potřebovala kabát a Jana chtěla koupit nějaký dárek pro sestru. Lena nakonec žádný kabát nekoupila, protože nikde neměli její velikost. Ale druhá kamarádka Jana koupila pro sestru praktický dárek. Hodiny do kuchyně. Protože měli hlad, šli ještě do restaurace. Dali si malou večeři a k pití si dali obě minerálku a kávu. Chvíli seděli v restauraci a bavili se a pak se rozhodli jít do kina na nějaký film. Koupili si vstupenky na nový český film, který začínal v 8 hodin. Tak, jak vidíte, nejvíc tady ten člověk mluvil o nakupování, ale bylo tam trochu i o restauraci a kultuře nebo zábavě. To znamená, když vidíte nakupování, tak můžete mluvit o tom, kde nakupovali, co koupili, možná proč to koupili nebo kolik to stálo. Restaurace, do jaké restaurace šli, co jedli, bylo to dobré, co pili. Byli tam dlouho a nakonec kultura a zábava, to může být kino, to může být divadlo, to může být koncert, prostě něco zábavného. A jak vidíte, tady to bylo kino a můžete mluvit konkrétně, na jaký film šli, v kolik hodin tam šli, a nebo jestli si dali popcorn a podobně. Takže to je úloha 3. A teď se podíváme na úlohu 4. V této části budete vybírat s tazatelem nebo tazatelkou nějakou aktivitu, nějaké místo nebo nějakou věc. Musíte se s ním nebo s ní domluvit na jedné aktivitě, jednom místě nebo jedné věci. Je také důležité říct, proč jste vybral nebo vybrala určitou aktivitu, místo nebo věc. Všechno, co můžete vybírat, najdete na obrázku. Obrázky jsou vždy celkem 3. Musíte vybírat jen aktivity, místa nebo věci, které vidíte na obrázku. Nemůžete vybírat nic jiného. Zase se podíváme konkrétně. Takže tady vidíte obrázky, které dostanete například, a připomínám hlavní body, na které nesmíte zapomenout. Za prvé, je to dialog. Nebudete tady mluvit sami, budete mluvit s tazatelem nebo tazatelkou a ten člověk bude váš kamarád nebo kamarádka. To znamená, že to je neformální dialog. Když řeknete, co vybíráte, musíte říct, proč jste to vybrali. To znamená dávat důvod. A musíte vybírat jen to, co je na obrázku. Ne vaše další varianty, vaše další nápady nebo fantazie. Tady jenom hádáte, co na tom obrázku je. Možná to není vždycky 100% jasné, ale používáte obrázky, které dostanete. Pojďme si přečíst příklad. Tazatelka vám říká: teď budete dělat úlohu číslo 4. Jsme kamarádi a budeme spolu mluvit. Mám nového psa.
Máš nějaký nápad, kam můžu chodit se psem na procházky? Můžeš si vybrat z těchto míst. A vy říkáte, myslím, že můžeš chodit do parku. Ale park u hlavní silnice není bezpečný. Tak můžeš chodit do lesa. Ale v lese psi nemůžou volně běhat. A co na tu cestu vedle řeky? Proč myslíš, že můžu chodit zrovna tam? Nejezdí tam auta a ani tam nechodí moc lidí. Je tam klid. Ano, to je pravda. To je dobrý nápad. Tohle je dobré místo pro procházky se psem. Tak, myslím, že v tom příkladu není splněno to, že musíte dávat důvod, proč jste si něco vybral nebo vybrala. Máme to tady jenom v tom posledním případě. Ale vidíte tady, že spolu souhlasí, nesouhlasí nebo prostě něco vybírají. Není to komplikované. Jo? Vidíte, že je to dost jednoduchý a krátký dialog. Takže žádný stres. Jestli potřebujete, tak na mých stránkách www.ilearncheck.com najdete další užitečná videa a cvičení. Můžete tam hledat například videa na minulý čas anebo více informací o zkoušce A2. Přeju vám hodně štěstí u zkoušky, jestli ji budete dělat brzy. A jestli se vám tohle video líbilo, prosím dejte mi like, sdílejte a taky, jak jsem říkala, si můžete něco koupit na www.janaslav.cz a podpořit tak můj kanál. Mějte se krásně, nashledanou.